Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 24. srpna. Až do neděle v Ústí probíhá divadelní zahrada s činoherním studiem. Valštejnské slavnosti 2016 v Lovosicích. Města čtou v Litoměřickém parku Václava Havla. Velký koncert chlapeckých sborů se vydařil. V Žalhosticích se Neckyádou bavili malí i velcí. V krásné zahradě vily Českého rozhlasu Sever v Ústí nad Labem začal v úterý první ročník festivalu Divadelní zahrada. Jedná se o soubor 6 divadelních představení, která zde pod širým nebem hraje Ústecké činoherní studio. První z nich lákalo na divadlo nejen děti při produkci adaptace slavného románu švédské spisovatelky Astrid Lindgrenové Děti z Bullerbynu. Hned úvod divadelní zahrady ukázal, že byla snaha přenést jeviště i hledišti do přírody skvělým tahem a diváci to i hned ocenili. Já jsem si ho užila moc, zazpomínala jsem na dětství a vlastně jsme si uvědomili, že i v dospělosti je potřeba si hrát, tak to je asi to, co mi to představení dalo a to si myslím, že je hezký. To prostředí je nádherný, dodává to právě tomu takovou tu dětskou atmosféru, takový tajemno a vůbec tady ten prostor Českého rozhlasu je krásný, takže jsem ráda, že jsem se sem díky tomuhle představení mohla podívat. Je vidět, že po představení se děti hned rozběhly do zahrady to prozkoumávat a docela mám taky k tomu chuť. Spokojeností po prvním festivalovém představení zářil také ředitel činoherního studia Jiří Trnka. Z nejistého pokusu totiž téměř jistě vznikne v Ústí nad Labem divadelní festivalová tradice. Je to úplně první ročník, děláme to poprvé a jsme moc rádi, že jsme do toho šli, že jsme se dohodli tady s Českým rozhlasem a tak nějak ve všech městech se tyhle věci dělají, kde mají soubor. Od Chebu po Zlín. A já jsem si říkal, že to zkusíme i tady v Ústí. Samozřejmě jsem nevěděl, jak to dopadne. A teď už můžu říct, že máme vlastně téměř každé představení vyprodáno a že je to skvělý prostě. Poslední vstupenky jsou k dispozici ještě na čtvrteční představení druhého dílu Shakespeareova dramatu Jindřich VI., které činoherní studio uvádí jako republikovou premiéru a pak na sobotní reprízu Dětí z Bullerbynu. S Shakespearem se festivaloví diváci setkají ještě dvakrát, u prvního dílu Jindřicha VI. A nedělní komedie Dva páni z Verony. Šestici programu divadelní zahrady doplňuje pohádka Bík Ferdinand. Nadšení ze zájmu veřejnosti o divadelní zahradu neskrýval ani ředitel Českého rozhlasu Sever Milan Knotek. Do přírodních prostor veřejnoprávního rádia se nachází cestu za kulturou stále více lidí. My jsme se 2 roky snažili o to, aby tato krásná zahrada Wolflonu ve Vili se stala jedním z ústeckých kulturních center, což se podařilo. Děkuji činohernímu studiu, že s námi šli do tohoto krásného projektu a v tuto chvíli máme, nebo v letošním roce máme v této zahradě 9 různých akcí a chceme je samozřejmě nějakým způsobem měnit a rozvíjet i do příštích let. Jubilejní 45. sezóna Ústeckého činoherního studia se pomalu rozjíždí a soubor plánuje nová představení. Nejen pro litoměřické fanoušky není bez zajímavosti, že bude s činoherním studiem spolupracovat také ředitel Litoměřické knihovny a dramaturg v jedné osobě Karel František Tománek. Připravujeme takovou variaci na filmy Quentina Tarantina, kterou pro nás napsal Karel Tománek, který s námi v tuto sezónu jako dramaturg bude spolupracovat. A jmenuje se to Pan Bílý zrská a ti druzí. A jak to bývá v Quentinu Tarantinovi, bude obouchačky, sex, krev a takovýhle věci. A pak bude takové sociální drama, které bude režírovat Michal Skočovský, Boj černocha se psy a ještě do Vánoc stihneme pohádku jednu pro nejmenší, Pinocchio. Výročí povýšení Lovosic na město se ani letos neobešlo bez oslav s bohatým programem. Valštejnské slavnosti v lesoparku Osmička mají za sebou další ročník a opět nesklamali. Zábava byla totiž připravena nejen pro milovníky historických jarmarků, ale také pro děti a příznivce dobové hudby. Připravili jsme si pro diváky návštěvníky z Lovosic kejklířinu, šermířinu, a dalo by se říct další ty věci, co tomu patří, ať už tanečnice, dravci tady budou Vagabundus kolektive, k tomu ještě k tomu ohňová show. A pozor, tentokrát novinkou je koncert dobové kapely Bacchus. Zabavit se mohou hlavně ty nejmenší, protože pro ně každoročně připravujeme vždycky 2 až 3 hodiny soutěží zdarma, kdy dostanou kartičku, tou kartičkou oběhnou ty soutěže, po vyplnění kartičky dostanou registrační stek a přijde potom král Jiří Lovosický první, který se svou družinou je všechny napasuje na lovosické rytíře. A aby toho nebylo málo, dostanou glejt, že se stávají lovosickým rytířem.
Valeštejnské slavnosti uspořádalo město Lovosice a kulturní středisko Lovoš. Letos se podařilo sestavit opravdu zajímavý program, což ocenili i návštěvníci. Odpoledne se navíc obešlo bez deště. Akce si myslím, že se vyvedla i z pohledu počasí. Když to vemete, že mělo trošku pršet, tak neprší, opravdu je hic. Návštěvnost, já teda pouhým odhadem to říkám, byla největší zatím z těch období minulých. Největší možná k tomu přispělo to, že to je sobota a že to půjde až do pozdních večerních hodin. Nezbývá než doufat, že podobně úspěšné budou lovosické kulturní akce i v září. S příchodem školního roku se do Lovosic vrátí například taneční zábavy s překvapením a geografické přednášky. Litoměřická knihovna se již třetím rokem připojuje k projektu Města čtou. Park Václava Havla patří tento týden až do 28. srpna čtenářům a příznivcům knihovny Karla Hynka Máchy. Každý den od soboty až do neděle je možné v době od 10 do 18 hodin usednout v parku do houpací sítě, sedacího vaku nebo třeba jen tak do trávy a listovat si v knihách, časopisech nebo v denním tisku. Navíc každé odpoledne zde probíhá pestrý doprovodný program určený dětem i dospělým. V sobotu 20. srpna čítárnu například rozveselil svým autorským čtením a písněmi Jan Burian. Neděle se nesla ve znamení pohádek a odpoledního posezení s hudbou. Ve středu zase proběhlo autorské čtení s básníkem a spisovatelem Ivem Vodičkou. Probíhají i tvořivé a hudební workshopy. Na čtvrtek 25. srpna organizátoři naplánovali zahradní slavnost. Od 14 do 18 hodin bude v čítárně možné dát si občerstvení, případně si zahrát stolní hry nebo si zasportovat. Na pátek je nachystán poetický večírek s muzikou a v sobotu 27. srpna představí svou literární a hudební tvorbu sestry Kotkovy. Cílem projektu je podpořit čtení knih u dětí i dospělých. Akce se koná za finanční podpory města Litoměřice. Litoměřické kulturní léto v sobotu pokračovalo další významnou událostí. Světovou premiéru skladby Jana Jiráska nazvanou Bez konce láska je mohli diváci vyslechnout v litoměřickém letním kině v podání místního pěveckého sboru Páni kluci. Stalo se tak u příležitosti velkého koncertu pod širým nebem, když proslulý sbor fungující při základní škole Boženy Němcové vystoupil spolu s dalšími chlapeckými sbory Bonifantes z Pardubic a Pueri Gaudentes z Prahy. Spojené sbory více než 120 zpěváky hudebně doprovázené filharmonií Hradec Králové předvedly kromě Dvořákových moravských dvojzpěvů i nádhernou skladbu Gloria od Johna Rattra a část Carmeny Burany od Karla Orfa. Stěžejní skladbou však byla změněna světová premiéra kantáty pro chlapecký sbor a orchestr českého skladatele Jana Jiráska na motivy lyricko-epické básně Máj Karla Hynka Máchy Bez konce láska je. Podle sbormistra Pánů kluků Václava Hanče jde o díl moderní vážné hudby, které má chvílemi až strašidelnou atmosféru. Strašidelný ale rozhodně nebyl celý dlouho očekávaný koncert, který pomohla uspořádat městská kulturní zařízení Litoměřice. Vše se povedlo na jedničku, počasí bylo ideální a diváci odcházeli plni hlubokého kulturního zážitku. Dalším pořadem v rámci litoměřického kulturního léta bude folkový festival 3. září v Atriu Domu kultury, kde vystoupí například Ivo Jahelka, Luboš Pospíšil, Vladimír Merta či Rangers. Na hrázi U Labe v Žalhosticích bylo zase jednou pořádně živo. Po roce se zde totiž opět konala tradiční neckyáda. Oblíbená soutěž amatérských plavidel v Žalhosticích proběhla už po 13. a příchozím nabídla odpoledne plné zábavy a originality.
koná se už od povodní, kde v roce 2012 tady zatopilo a tady parta přátel Majky se rozhodli, že každý rok ty povodně oslaví takovouhle neckyádu. Takže oni to organizují každý rok. Jsou tady vidět, všichni byli v lodích, takže velké díky. Jinak jsou připraveny soutěže pro děti, přijeli hasiči, bude pěna, večer bude hrát kapela, veselí lidi country, takže se bude na co dívat, bude co jíst a co pít. Počasí super, úplně nám krásně vyšlo, jsme to nečekali. Voda určitě taky teplá, když jsem si ji sama nevyzkoušela a plavidel jako každý rok zhruba stejně jezdí i místní, i nemístní jezdí z Libochován, takže si myslím, že akce už je taková oblíbená, ale chtělo by to víc těch plavidel, tak snad se někdo odváží a vstoupí do naší říčky. Žalhostické neckyády se kromě jednotlivců zúčastnili i celé rodiny. Některé z nich na Labi závodí opakovaně. Zážitek to bylo určitě super. Nepočítali jsme s tím, že budeme mít první místo a jde jenom o ten princip a o ty děti, aby měli z toho radost. Takže jsem hrdý na to, že jsme to zkusili a jsem moc rád, že jsme se zúčastnili. Jsme tady po druhý, loni jsme měli trajekt, vyhráli jsme druhý místo, takže není to o to získat to první, ale zúčastnit se. Takže jsem rád, že to takhle vyšlo a myslím si, že to bylo super a líbily se mi všechny plavidla. Přestože neckyáda v Žalhosticích sotva skončila, obec už připravuje další akci. Proběhne sice až na konci října, ale o to bude velkolepější. Další akce je už třetí ročník žalhostického strašidláka, kdy máme krásnou stezku odvahy zase podél Labe a potom se sváťou soutěž o nejhezčí dýni vydlabanou a nejhezčí strašidýlko, takže nenechte si ujít 29.10. tady u nás v Žalhosticích, plakáty budou čas vyvěšený na našich webových stránkách, takže vás tímto zvu. Stavba dálnice D8 se otevírá veřejnosti. V sobotu 3. září od 10 do 17 hodin. Čeká vás prohlídka zatím ještě neotevřeného úseku dálnice. Seznámíte se se zabezpečením tunelu a nebude chybět spousta zajímavých informací. Prostě zábavné odpoledne pro děti a dospělé na neotevřeném úseku dálnice D8. Pro návštěvníky bude zajištěna kivadlová doprava zdarma po celý den. Více informací již brzy na www.kr-ustecky.cz. Činoherní studio města Ústí nad Labem ve spolupráci s Českým rozhlasem Sever pořádá ve dnech 23. až 28. srpna v zahradě Českého rozhlasu Sever divadelní zahradu a ne festival nejen o Shakespeareovi. Během 5 dnů na vás pod širým nebem čekají představení ze současného repertoáru činoherního studia pro děti i dospělé. V úterý od 17 hodin děti z Bullerbynu, ve středu od 20 hodin Shakespeareův Jindřich VI. Díl první, ve čtvrtek rovněž ve 20 hodin druhý díl Jindřicha VI. V sobotu od 17 hodin opět děti z Bullerbynu a v neděli nejprve od 15 hodin pohádka Bích Ferdinand a ve 20 hodin celou divadelní zahradu zakončí opět Shakespeare a jeho dva páni z Verony. Vstupenky je možné zakoupit v pokladně činoherního studia Ústí nad Labem. Více na www.cinoherak.cz. Incendio. Dětský festival ohně a pohybu, první svého druhu v republice. 9. a 10. září v Litoměřicích, v Jiráskových sadech a na Střeleckém ostrově budete moci sledovat mažoretky, tanečnice, pěvecká vystoupení, koncerty, fire show a mnoho dalšího. Celý dvoudenní program vyvrcholí v sobotní večer ohnivou gala show v Letní kině. Více na www.incendio.cz. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ss a mslltm.cz. A
Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Jetomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Jetomas, tým Jetomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, géta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského géta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Řídím, piju nealko pivo. Tak zní název celorepublikové dopravně bezpečnostní akce, která před několika dny proběhla i na Litoměřicku. Pro vzorné řidiče to znamenalo jediné. Od kontrolujících policistů tentokrát dostali nejen pochvalu, ale také drobné dárky a plechovku nealkoholického piva. Řidiči jsou kontrolováni a v případě, že všechno v pořádku, tak dostávají od nás drobné dárečky, včetně nealko piva. Snažíme se řidiče upozorňovat na nebezpečí, které skýtá jízda pod vlivem alkoholu. Akce proběhla ve spolupráci s Českým svazem pivovarů a sladoven. Jako obvykle se na ní podílel i BESIP, od kterého řidiči zdarma dostávali reflexní prvky. V průběhu akce policisté zkontrolovali celkem 37 vozidel. Přítomnost alkoholu v krvi se naštěstí u žádného řidiče neprokázala. Objevily se ale jiné problémy. Tato akce se konala ve všech okresech Ústeckého kraje, to znamená na 7 místech. Toto je vlastně poslední štace, když to řeknu takto. Zatím se dá říct, že nikdo nenadechal. Doufám, že ani Litoměřice teda nebudou jiný a jsou takový běžný závady, jako jsou, že jede řidič bez řidičského průkazu, má propadlou technickou kontrolu a vozidla v takovým špatným technickým stavu. Podobné dopravně bezpečnostní akce probíhají průběžně po celý rok. V tomto období se navíc policisté také více zaměřují na cyklisty, a to i na děti. Příkladem je třeba akce Na kolo jen s přilbou, která v Litoměřicích probíhá až do konce prázdnin. Město Terezín dokončuje opravy po povodní v roce 2013. Za státní podpory probíhají v současné době práce hned na několika místech v Terezíně.
Díky dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj se odstraňují škody, které vznikly po povodních v roce 2013. Je to celkem 9 velkých staveb, některé jsou větší, některé jsou menší, opravují se části vnitřního opevnění, bastiony 4-5, opravují se veškeré příkopy, ten vodní systém, který je v pevnosti rozlehlý, opravují se podzemní chodby, nápustní kotliny, litoměřické i boušovické kotliny, i vlastně veřejné osvětlení třeba. Škody způsobené povodní utržila také tzv. Promenádní cesta. Nouzově zde musela projíždět těžká technika, která povrch cesty jinak určené pro pěší značně poškodila. Vznikne tady úplně nový povrch, mimo jiné, a v součinnosti s tím, ve spolupráci s klubem českých turistů, tak tady povede nová turistická značka z Bohušovického nádraží na Litoměřické nádraží. Když půjdeme od strany Litoměřic, tak přijdete k opevnění tady na promenádní cestu. Po promenádní cestě podél vlastně golfového hřiště do Litoměřické brány na retrenchment 5, kde muzeum, návštěvnické centrum a poté vlastně tou nejzajímavější částí opevnění, která se i v současnosti opravuje, to znamená přes poternu, přes ty raveliny až dál směrem na Bohušovice. Všechno zlé je pro něco dobré a tak nutnými opravami odhalil historický Terezín také různá zapomenutá tajemství. Stavební práce odkryly mnoho zajímavých i cenných artefaktů. Jednak se nacházejí konstrukční prvky, které jsme ani nepředpokládali, že někde jsou, anebo se nacházejí v takovém rozměru, v takovém provedení, že třeba jinde jsme o nich nevěděli, třeba konkrétně tady na té promenádní cestě takzvané předprstní zítky, které tady probíhaly jako první obraná linie pevnosti, ale dají se tady najít i věci, které řekněme před stolety i více někdo zahodil, vyhodil, odkrývají si tady různá zapomenutá smetiště, takže máme velké množství třeba skleněných lahví starého terezínského pivovaru, 100 a více let starých a podobně. Veškeré práce spojené s opravami po povodně mají být v Terezíně dokončeny do konce letošního roku. Prázdniny se bohužel pomalu, ale jistě chýlí ke konci a s nimi i pravidelné rozpustilé letní čtvrtky pro děti, které každý týden připravují v Domě kultury Městská kulturní zařízení Litoměřice. Ve čtvrtek 18. srpna za dětmi přijelo se svou pohádkou divadlo Romaneto. Byla to jedna pohádka z 15 titulů, které teď v současné době máme v repertoáru. Vodnická pohádka, je to letní pohádka o hodnicích, rybičkách, žabičkách, čápovi, klapy, klapovi. A hraje mi především v létě, v jarních měsících a přijeli jsme z Prahy. Jinak naše představení jsou informace o našich představeních, o termínech jsou na webových stránkách www.divadelkoromaneto.cz, takže tam si najdete všechny naše akce pro veřejnost. Hrálo se nám výborně, byli jsme překvapení, že v takovémhle počasíčku přišlo tolik dětí a rodičů a jsme nadšení, protože jsme nečekali, mysleli jsme si, že všichni budou plavat a na vodníky se nikdo nepřijde podívat, takže jsme nadšení. Soudědle ohlasů malých diváků vodnická pohádka se líbila. Ty vodníci, ty se mi fakt líbily, nebyly špatný a bylo to fakt krádherný. Bylo tam něco hezkýho, kromě toho, že se mi líbily vodníci a hlavně všechno, co bylo v tom divadle. Poslední pořad letošních rozpustilých letních čtvrtků přiveze do Litoměřického domu kultury divadelní ansámbl Beze všeho z Postoloprt. Se svými kamarády Asterixem a Obelixem nabídnou dětskému publiku program složený z pohádky, písniček, tance a soutěží pro menší i větší ratolesti. Na konci pořadu vylosují Obelix a Asterix šťastné výherce letní soutěže, ve které mohly děti po celé prázdniny sbírat návštěvnické body. Již za 6 účastí na rozpustilé letní zábavě mohou získat skvělé ceny. Městečko Levín u Úštěka po roce opět ožilo keramickým jarmarkem. Akce, kterou si nenechali ujít řemeslníci ze širokého okolí, se v Levíně konala už podruhé a opět s velkým úspěchem. Komorní, ale o to krásnější jarmark tentokrát lákal nejen na ručně vyráběné zboží, ale také na pestrý program, který probíhal po celý den. Návštěvníci si mohli užít například čajový dýchánek nebo obdivovat umění kejklířů a pouličních zpěváků. Na programu byly také ukázky práce na hrnčířském kruhu a otevírání keramické pece, takzvaně v přímém přenosu.
Krušnohoří je nejhornatější částí Ústeckého kraje a tím také tradičním místem letních i zimních sportů a aktivit. Název Krušné hory vůbec neznamená, že by šlo o něco krušného, smutného. Krušení podle starého slovníku znamenalo drcení rudy a to už je velmi blízko činnosti, kterou s tímto regionem odedávna spojujeme. S hornictvím a s důlní činností. O tom se snadno můžeme přesvědčit návštěvou Krupky, Mikulova, Měděnce i dalších míst. Ale i těžba a zpracování dřeva, výroba porcelánu v Dubí a Bílině nebo jiný tradiční obor, lázeňství s evropsky proslulými teplicemi. A co třeba skvosty architektury, Osecký klášter a zámek v Duchcově, nebo Podkrušnohorský zoopark, Kamencové jezero v Chomutově, Mostecký autodrom a hypodrom, či blízké golfové areály. To vše tvoří přívětivou tvář jedinečné destinace zvané Krušné hory. V malém severočeském městě Krupka se těžil cín a byly zde i dva stříbrné doly. V posledních letech se dotěžoval živec wolfram a fluorit. Na zdejších svazích můžete najít řadu odvalů a skrytých štol. Jedna z těchto štol, Starý Martin, je dokonce přístupná veřejnosti. Pokud se tedy chcete seznámit s tím, jak pracovali krušnohorští horníci, tohle je báječná příležitost. Štola návštěvníkům nabízí ukázky ražení historických dlouhých důlních děl i ukázky rozdílů ve vystužování prostor v minulosti a současnosti. Na vybraných stanovištích uvidíte způsoby dobývání cínové rudy, které dokumentují rozvoj technologie těžby. Ve štole také najdete výstavu historických předmětů, erby měst dotčených těžbou rud a uhlí. Takzvanou atrakcí je šťastný pramen, včetně krápníkové výzdoby a výstavy minerálů a hornin. V areálu štoly se nachází i venkovní muzeum historické a důlní techniky. Prohlídka štoly a prostranství s odborným výkladem trvá přibližně 45 minut. Za tuto dobu s průvodcem urazíte tam i z 5 000 metrů.